Rádio Impuls. Tajemství úspěchu. Naším dnešním hostem je prezidentka nadačního fondu Kapka naděje Vendula Pizingerová. Vítám vás u nás velmi rád u mikrofonu Rádia Impuls. Přeju pěkný podvečer. Krásný podvečer. Jak se máte takhle na konci února? No, na konci ledna, co to povídám? Už jsem v únoru. Na konci února by to bylo horší. Já jsem se rozhodla držet suchý únor, když mám narozeniny v únoru. Ale každopádně na konci ledna je to fajn. Já ještě čekám na nějaký hezký počasí, že možná bude trošku sníh a že bych si zajela s malým někam nahory. Tak snad se vám to splní. My se budeme věnovat spíš dalším věcem. Blíží se 4. únor, což je Den boje proti rakovině, jedno z hlavních témat vaší Kapky naděje. Na začátku února ale začíná váš charitativní projekt spojený s českým hokejem, nazvaný O kapku lepší hokej. Takže zase uvidíme hokejisty s oranžovými rukávy. Ano, ano, přesně tak. Já jsem vlastně na tuto spolupráci, která už trvá několik let, jsem hrdá, protože když to pak vidíte, jak hrajou a mají vlastně na dresu Kapka naděje, tak je to takový zvláštní symbolický moment, jako je to příjemný hruž. Musíme ale vysvětlit, o co přesně jde. Lidi to třeba neznají. Někteří z nich tedy. Tak je to samozřejmě o tom, že je tam vyjádření podpory nadačnímu fondu Kapka naděje právě vlastně spíše se to svažuje k dětem nemocnými onkologickými onemocněními a potom vlastně v rámci tohoto probíhají různé akce a dražby. Jasně. Co je cílem letošního ročníku? Já si myslím, že cílem je určitě finanční, a to je u charity asi úplně normální dražba, a cílem je také na tuto problematiku určitě upozornit a určitě nesení vlastně společně se sportem, se sportovní událostí vlastně naší Kapky naděje. Hmm. Já jsem si přečetl, že ten letošní ročník O kapku lepší hokej má i svoji konkrétní tvář, je to 17-letý hokejista, ano, jménem Sebastian. Na něm by se asi dalo pěkně ukázat, o co vlastně jde, co se může stát mladému člověku. Co se může stát mladému člověku? Já si pamatuju, když jsem byla na hematologii se svojí dcerou, to je hrozně let už, a tenkrát tam kromě dcery Michala Davida ještě přistálo vlastně dítě jako syn jednoho hudebníka, vlastně hrál na, Pavel Větrovec hrál na klavír v orchestru Karla Gotta, myslím si, že u Charlieho Blažka, a najednou jsem tam na něj na té chodbě koukala. A měl už takhle dospívajícího syna, který se teda vyléčil, to chci říct na začátku hned, že všechno dopadlo dobře. A pamatuju si, jak tenkrát se spolu s tím tátou koukali z okna na děti, kteří venku hrajou fotbal. On zase hrál fotbal, nehrál hokej, hrál fotbal. A on říkal, tak se koukal z toho okna, říkal, tohle to všechno teďka nemůžu. Já jsem říkal, ale věř tomu, že nastane chvíle, kdy budeš moct a mohl, a to je vlastně na tomto fantastický. No a ten Sebastian, to je případ jaký tedy? To je prostě úplně obdobný případ, a je to vlastně symbolicky krásný na tom, že ty děti nejenom po léčení, ale i po transplantaci kostní dřeně se můžou vrátit zpátky do života. No tak snad se to povede. Naším dnešním hostem je prezidentka nadačního fondu Kapka naděje Vendula Pizingerová. Když se vrátím k těm hokejistům nebo vůbec k té akci, která začíná začátkem února, jak budou pomáhat konkrétně hokejisté tedy, když to rozdělím na fanoušky, na hokejisty, co můžou pro to udělat? Já si myslím, že můžou do rozhovoru o tom mluvit, můžou věnovat předměty do dražby, a už jenom to, že na sobě nesou ten dres, tak je krásný. Jasně. A diváci, ty mají určitě nějaké možnosti? Diváci, ty mají možnosti samozřejmě darovat. Poslat během přenosu zprávu darovací. Mm-hmm. Vy to pořádáte už po čtvrté, jestli se nepletu? Po čtvrté, no. To je právě, proto říkám, že už ta spolupráce je tady, že už tady je několik let. No. Jak to vzniklo v tom roce 2020? Hele, vzniklo to úplně náhodou, protože tenkrát ředitelem Kapky naděje byl Honza Fischer, který vlastně k nám přišel z mediální firmy a vlastně dělali tam sport. Takže takhle vlastně se na to přišlo, že měl ty kontakty a říkal, tak proč jsme dělali se sportovcem, a když jsem s nima dělal předtím, tak proč bychom to nemohli zkusit my jako Kapka naděje. Hmm. A jak se vyvíjely ty ročníky ohledně vašich jaksi výher, abych tak řekl? Tak je to svým způsobem výhra, že? Tak to já si myslím, že... Co jste za to pořídili? My jsme za to pořídili
My vždycky ještě k té částce, která je, vždycky není to každý rok, ta částka není každý rok stejná, takže my k ní vždycky ještě jako kapka naděje přidáme nějaké finance a kupujeme většinou přístroje na různá oddělení. Není to vždycky jenom hematologie, onkologie, jsou to různá oddělení v nejenom v pražském Motole, ale dneska těch nemocnic vlastně obstarává, nebo jak to mám říct, kapka naděje, více než 55 po celé České republice. Jak si je vybíráte vlastně, podle čeho? Oni si vybírají nás. Oni si vybírají nás. My máme na stránkách, na webových stránkách kapky naděje, máme takový formulář, kde se nemocnice může přihlásit a potom naše správní rada kapky naděje schvaluje ten či onen požadavek. Většinou to jsou věci běžné denní spotřeby pro nemocnici. To znamená, že to můžou být inkubátory, infuzní pumpy, monitory životních funkcí. Jsou to věci, které se nejvíc v těch nemocnicích opotřebovávají a tím pádem je potřeba daleko rychleji obměňovat. Já si vždycky říkám, v jakém stavu je tedy naše zdravotnictví, když je stále potřeba tahle vaše práce. Jak to vidíte? Hele, tak jako kdyby o tom člověk takhle úplně jako na mém místě uvažoval, tak tam jde spíš o rychlost, jo. Tam jde spíš o rychlost, že se dostane ten přístroj, aby byl funkční od nás třeba daleko dříve, než když lékaři žádají ministerstvo nebo nějakou jinou instituci. A já kdybych se takhle na to dívala, tak vlastně bych tu práci ani nemohla dělat. My to pomáháme nejenom dětem, ale i lékařům. A třeba tam jsou takové věci, které jsou unikátní a jsou jedineční. A to třeba před několika lety jsme pořídili přístroj, který se jmenuje Transport bijícího srdce pro pražský IKEM. A to je takový, ono to vypadá, to připadá komicky, ono, když to zavřený, to vypadá jak party box, když jdete v létě s pivama na pláž. A když to otevřete, tak tam vlastně se umístí srdce dárce a když nebyl tenhle ten přístroj, tak to srdce se muselo dostat do 4 hodin k příjemci. A tady ten přístroj umožní, že těch hodin může být 8. To znamená, že to je 100% času a když je třeba špatná povětrnostní situace, nemůže vyletět vrtulník, nebo nemůže jet sanitka rychle, nebo prostě se něco stane, nebo toho člověka nemůžou najít, protože to může být, že samozřejmě třeba to může být srdce, že z nehody nebo z něčeho, je potřeba prostě rychlá akce. A tak těch 100% času víc si myslím, že je fajn a hlavně, když jsme ten přístroj koupili, tak hned druhý nebo třetí den se transportovalo srdce z Bratislavy sem do Prahy, takže to zachránilo život jedné malé holčice. Ten případ si pamatuju, ano. No, tak to bylo díky tomu vlastně, že jsme to vykoupili, že to stálo 6 nebo 7 milionů korun, si přesně nepamatuju. A teďka jsme pořizovali další unikátní věc, právě taky pro pražský IKEM a to je zase virtuální realita. Jo. Tak my když jsme byli u toho vzniku té virtuální reality, jo, tak to bylo opravdu pro nás virtuální realita. Jo. A je to vlastně počítačový software, je to pro virtuální realita, že ten lékař si může nacvičit operaci ještě předtím, než jde vlastně na pacienta a je to třeba komplikovaná, jsou to opět transplantace srdce, játra, ledviny. Takže vlastně může vlastně i během operace odejít a znova se vrátit k té virtuální realitě, aby neudělali chybu. To je něco neskutečného. Tak to asi zdravotní pojišťovny nepořídí. Tak to asi zdravotní, jo. Pak samozřejmě jsou drahý, že provozy těch přístrojů tak dále, to už se dostáváme někam, kam ani nechceme. Já jsem ráda, že lidi kapce naděje věří, že to můžeme dělat, že můžeme pomáhat a Co teďka začíná být taková jako bolavý místo, si myslím vůbec, nemocnice českých zdravých dětí, jsou psychické onemocnění. Je to prostě nejenom, že psychiatrie praskají dětské ve švech, že nejsou lékaři, těch nemocných dětí čím dál tím víc přibývá a po covidu se to ještě trošičku navýšilo. Takže tam si myslím, že je i prostor pro novou práci kapky naděje. Jak dlouho kapku naděje ještě povedete? Jak dlouho to bude existovat? Jak dlouho bude nutné, aby existovala podle vás? Oslaví letos 23. narozeniny. To je celo strašný, že? To je hustý. No a když si vzpomeneš, bylo 28, když jsem ji založila. No, já bych ráda... Podívejte se, jo. To je... Když jsme
začali před těma 23 lety, tak to byla hematologie, onkologie. Byl to tlak na ministerstvo zdravotnictví, na vládu, aby postavili novou transplantační jednotku kostní dřeně. A dneska tady po 23 letech vám vyprávím o dětské psychiatrii. Ty věci se prostě měnějí. Ty věci se měnějí, i když název Kapka naděje zůstává, tak se mění a za vším stojí pomoc tam, kde je potřeba. Pomoc dětem a nejenom jim, i lékařům, zdravotnímu personálu. Jsme teďka postavili nádhernou terapeutickou zahradu v pražském Motole pro děti vlastně z psychiatrie dětské, kde jsou herní zóny, kde si můžou sednout, kde si můžou povídat nejenom na terapiích, ale můžou tam za nima přijít na návštěvu kamarádi, rodiče. A je to pro ně taková chvíle, prostě si myslím, že relaxu a klidu. Je tam dokonce i hřiště, můžou hrát volejbal, můžou tam hrát tenis. Prostě co, akorát samozřejmě, že pro tyhle ty děti je tam spousta bezpečnostních prvků, kterými jsme se museli řídit. Tak mi dovolte poslední otázku. Máte z těch 23 let radost sama za sebe? Mám, ale kdybyste se mě zeptal, čeho si cením nejvíc, nebo tak, tak to vlastně nevím. Já jenom můžu říct, že je na tomhletom všem hrozně, nebo velice, hrozně to slovo nechci teďka používat, velice láskyplný, že osud jedné malé holky dokázal rozpoutat vlastně 23 let pomoci a doufám, že to bude trvat i dál a že mezi námi je spousta lidí, kteří nejsou lhostejní a já bych jim za to z tohoto místa chtěla poděkovat. Děkuju. A já děkuju vám za to, co děláte i za to, že jste přišla. Bylo mi ctí s váma promluvit. Mějte se krásně. Děkuju. Krásný večer. Naším pátečním hostem byla prezidentka nadačního fondu Kapka naděje Vendula Pizingerová. Video záznam rozhovoru najdete už za pár chvil na YouTube kanálu Rádia Impuls. Hezký večer přeje Alan Hejma.